No tak to bylo příjemný setkání. No tak. A počkejte, a ty jste se teď měla teď potkali? Jo. Ona jo. Zeitung kam? Ja, budete, jo. Já to samozřejmě neraz. Napisał również bardzo ważną dla nas księgę, która się nazywa właśnie Kroniką Wstrążnych. Ta kronika se nachází v Praze, archivu Synodní rady. Księga się znajduje w Pradze, archiwum Synodu Ewangelickiego. Ano, pastor Bergman skutečně na závěr své kariéry ve Stroužném se zasloužil výrazně o výstavu tohoto kostela. A teď prosím, dobře poslouchejte. Že se zasloužil závěr kariéry na výstavu tohoto kostela. To już powiedziałam, że důležitý na tom je to, že tenhle kostel se začal stavět. No a teďka teda mám.
do zimy, to znamená do října, už byl pod střechou, pak byla zimní přestávka, pokračovalo se přes léto 48 a v září 48 se otevíral. Čili základní kámen byl květen 1847 a slavnostní otevření 848 roku, takže v expresowym tempie trwało 5 dużych kości. Polská učitelka Julie Hausmannová, když opouštěla svoji milovanou vlast a odcházela do ciziny a té cesty se velmi bála. Je složena podle žalmu 73. Pieśń skomponowała, nie tylko skomponowała, co napisała estońska nauczycielka estońska Julia Hausmann, która z przyczyn podobnych właśnie z tęsknoty napisała pieśń Za rękę weźmie Pani. Bardzo popularna, myślę, że w kościele katolickim również, także zapraszam do wspólnego śpiewania. Martin Hoffman, który urodził się w 1907 roku w Kamerunie. Zde má pamětní desku. Martin Hoffman byl syn potomka českých exulantů ze Střelína, Sucince z Poděbra. To byl rok, kdy se ujal moci Adolf Hitler a jeho nacistická ideologie se projevila i v církvi. Faráři byli nuceni, aby křtili děti ve jménu německé země. W tym czasie władzę przyjmuje Adolf Hitler i zaczynają się pewne pewne restrykcje, które dotyczyły również pastorów. Otóż napisano, żeby dzieci były chrzczone w imię III Rzeszy. Bylo zakázáno sloužit bohoslužby v češtině, ani ve školách se český jazyk nesměl učit. Ale Martin Hoffman všechny shromáždění
konal oficiálně zde a neoficiálně v rodinách a po domech i ve všední dny, kde se používala stále víc a víc čeština. Oczywiście w związku z tym też nie można było mówić w języku czeskim, nie można było uprawiać nabożeństw w języku czeskim, ani odbywać lekcji religii w języku czeskim, ale pastor Hoffman spotykał się z ludźmi w domu i oczywiście piastował ten język i rozmawiał z ludźmi w języku czeskim. Každé bohoslužby tam nahoře za varhany stál četník a byla vidět pouze helma, jak se tam pomíhá, a tak pastor věděl, co si může dovolit povědět a co ne. Był powołany pastor Hoffman do służby w Wehrmachcie. Pracował tam jako tłumacz. Byl to trest za jeho podporu a příslušnost k vyznávající církvi. On za to, že neposlouchal církevní vrchnost a dál pracoval česky jako národní buditel, tak dokonce přišel o svůj plat a dlouhou dobu zde působil bez mzdy od konzistoře ve Bratislavě. Przez to, że jakby działał na przekór III Rzeszy, oczywiście piastował ten język, w duchu czeskim tutaj pracował, został pozbawiony i płacy, no i w ten sposób no, różne restrykcje w związku z tym też ponosił. Tak vás jistě bude zajímat, že se ukrýval na katolické faře, katolického kněze, který příslušel k slovinskému odboji. Ciekawostką jest to, że pomógł mu katolicki ksiądz, który go właśnie ukrywał w parafii właśnie katolickiej. A dokonce s ním vystupoval i při bohoslužbách jako ministrant. I był razem z nim, właśnie pomagał mu podczas nabożeństw jako ministra. To je taková ekumena v praxi. To taka ekumenicka, powiedzmy, że to ekumenicka praktyka wspólna. V červnu 1945 se vrátil domů. W 1945 roku wrócił do domu. A to právě byla doba velkých změn na mapě Evropy. A objevily se plány na připojení takzvaného Kladského koutku Československa. Kiedy wrócił, to zmieniła się cała mapa i były plany, żeby ten konflikt czeski, między innymi właśnie Wskrążna, po prostu przyłączyć do Czech, tak? Martin Hoffman dokonce navštívil tehdejšího ministra zahraničí Jana Masaryka, ale bylo jasné, že závěry Jalské konferenci dalším změnám na mapě nepřejí. Odwiedził również Jana Masaryka, pastor Hoffman, i rozmawiał w tej sprawie, ale niestety nic nie zdołał zdziałać. Polský požadavek byl, aby se vrátilo celé Těšínsko k Polsku a československý požadavek byl na Kladsko a tak nakonec hranice zůstaly tak, jak jsou dnes. Cieszyn miał wrócić do Polski, a natomiast Cieszyn, tak, miasto Cieszyn miał wrócić do Polski, a konflikt czeski do Czech. Martin Hoffman byl zatčen, pobýval půl roku ve vězení, nejprve v Chudově, pak v Dušníkách, pak v Klocku a nakonec ve Varšavě. Był więziony, najpierw był w więzieniu w Chudowie, potem w Płocku, w Warszawie i w Dusznikach. Tak. Po návratu se vystěhoval s celou rodinou do Čech a od roku 1946 do roku 1956 působil jako pastor v Šonově u Nového Města nad Bebou. W 1946 pastor Hoffman z całą swoją rodziną wyemigrował do Czech. Był pastorem w Szonowie, to miejscowość w Czechach. Poté se vystěhoval do Německa, kde jsme měli příležitost se zde přítomnou Vlastou Klafalovou a také pozdějším farářem Michalem Jablonským jej navštívit v roce 1997 a 1998. To znaczy tak, po tym czasie, kiedy był w Czechach, wyemigrował, to znaczy już wyjechał wtedy do Niemiec z całą swoją rodziną i właśnie pastor Gita, tu pani z Czech, pani Vlastka Klafalowa z naszym pastorem poprzednim, z Michałem Jabłońskim, byli odwiedzić pastora Hoffmana w 1997
stále miloval Stroužné a Klacko, měl doma ubrus, který tkali strouženští tkalci i povlečení a vyprávěl také mnoho veselých historek o pašování. Był bardzo związany właśnie z Wstrążną, kochał to miejsce, miał nawet w domu obrus, który tkali tu właśnie ludzie ze wsi. Także to serce jego chyba tutaj ciągle jest i jest z nami. No i opowiadał ciekawe też historie odnośnie paszowania, to jest przemycanie, o właśnie. Úplně na závěr jenom dvě historky, které ilustrují jeho smysl pro humor a také jeho vztah k druhým lidem. Ta první historka se týká pašování. Přes hranice se do Čech z Pruska, nebo tady z téhle oblasti, pašoval cukr, ryby a karbid. W czasie właśnie, ta część była niemiecka, do Czech przemycano cukier, ryby i karbid. Karbid, který se používal na svícení v lampách. A Martin Hoffmann vyprávěl historku, jak jedna žena, už starší, měla několik sukní a vymyslela, že schová karbid pod sukní. Dotyczy to jednej kobiety, która miała bardzo dużo spódniczek, sukienek, takich nawarstwionych na sobie, no i wymyśliła, że schowa ten karbid właśnie pod te sukienki. Na hranicích ji zastavili četníci a bylo to zatím dobré. Z granicy oczywiście zatrzymali ją żołnierze, no i do tej pory było wszystko okej, nic się nie działo. Ale Nedávno jsme říkali ve Střelíně, škoda, že s takovou činností někdo nezačal o 20 let dřív. A jsme rádi, že vy jste s tím tady začala, moc se těšíme na knížku, kterou připravujete. A
přejeme vám hodně zdraví od Pána Boha i síly a i osobní radosti z toho, co objevujete a předáváte druhým. Pán Ježíš říkal učedníkům, brzy budete jako ovce bez pastýře. A když strouženský sbor nemáte žádného pastýře blízko, tak takovou velikou oporou místního sboru je sestra kurátorka Viola Suzajská. Violo, i tobě děkujeme za dnešní tlumočení a přejeme ti také hodně síly, aby ten váš sbor zde ve Stroužném dokázal přežít těžké časy pro nás všechny a aby ti víra i přátelství s lidmi kolem tebe vždy přinášelo radost a posíl. Dovolte mi se s vámi rozloučit, že se chtěla Ta Maruška, kde je požitá? Tak jako... Ona je má okroužkovaný ty fotky a ona je má doma, tak ona to má proto.